Czesko-polska cyklistyczna jazda przy k Zamku w Zebrzydowicie i na Cięcu Pohybu. Raj rowerowy, który upamiętnia powstania Śląskie, a jest okazją też do spędzenia wspólnie czasu, wykorzystania tej infrastruktury, która powstała w wyniku projektu łączącego pogranicze w zakresie tras rowerowych, szlaków rowerowych, także przyjemne z Okaze do spotkání, že spędzenia mýlo času. Než vyjeli účastníci na trasu, museli se zaregistrovat. Prostě máme seznam, kteří se přihlásí, ale okromě toho děláme ještě uh, soupisku uh, těch, kteří přišli tady, aby jsme měli přesný záznam osob, kteří se zúčastní toho cykleturu. Hrobadný start začal jízdu na trati, která měla přibližně 30 kilometrů. Není to velmi náročná trať, s tím, že jsou přestavky na občerstvení, takže já si myslím, že všichni si to užijí. Naplánováno vše bylo s několika zastávkami, kde byl vzdán hold všem padlým. Budeme navštěvovat místa, Pamatníků, kde probíhaly boje toho prvního povstání členského, a to je prakticky účel toho té této cykloturu. Důležité body trasy byly na obou stranách hranic. Nejdůležitější bude při tom hlavním pomníku na nádražní ulici v Godově, kde je prakticky pamatník, který připomíná nejtěžší boje, které, se, které probíhaly tady v tom, a potom až v Petrovicích zas, odkud celé povstání začalo, tak tam končíme, tak tam u toho obelisku tež položíme květy. Cílem byly Petrovice, kde na přítomné čekal zasloužený odpočinek s posezením a dobrým jídlem. Zakončení rajdu v Petrovicách, takže myslím, že čekají tam na účastníků ličná atrakce. V místním kulturním centru tak probíhal další program, kde všechny srdečně přivítal starosta obce pan Marián Lebědík. Nechyběla také přednáška o prvním sleském povstání, ale také uctění památky u místního památníku. Vše bylo organizováno z projektu Synergie – integrace společností a institucí pohraničí Godova a Petrovic u Karviné, který je spolufinancován z prostředků Evropské unie a to v rámci Evropského fondu pro regionální rozvoj, programu Interreg 5A Česká republika Polsko. Z Petrovic u Karviné Markéta Plačková.